chlapec? Posíláte proti mě chlapce? Zbabělci, ať to všichni vědí. Izraelci posílají do boje svoje děti. Copak jsem pes, že na mě jdeš s prakem a kamínky? Jsem Goliáš, nejsilnější ze všech Pelištejců. Bůh tě dnes vydá do mých rukou. Dobře tedy. Čekal jsem 40 dní, abych mohl zabít nějakého Izraelce. Konečně jsem se dočkal. Pojď blíž, maličký. Zabiju tě a tvoje tělo hodím dravcům. Ugh.